Zdraví účastníky hackathonu Coding Da Vinci OST 2022 České republiky z Ostravy. Naše Moravskoslezská vědecká knihovna v Ostravě se letos poprvé účastní hackathonu, nabízí jako datovou sadu digitalizovanou knihu o dřevěných kostelích na Těšínsku. Autorem knihy je polský katolický kněz, redaktor a politik Josef Longin. Kniha, která vyšla až posmrtně, se zabývá kostely především 17. a 19. století. Popisuje kostely ve více než 45 obcích v Českém i Polském Slezsku, zabývá se jejich historií, vnitřním vybavením, duchovními správci. Kniha je zajímavým pramenem pro poznání kousku historie náboženského života na Těšínsku, umožňuje sledovat, kdy a kde kostely vznikaly, jakými si prošly osudy, čím jsou si podobné nebo naopak odlišné. Přejeme vám mnoho nápadů a tvůrčích úspěchů.